Dobrý den u speciálu televize Obr z letošní Porciunkule. Natáčeli jsme pro vás celý den reportáže i zajímavé rozhovory. Sobotní program začal tradičně dopoledne slavnostním zahájením a vyvrcholil rozhovorem obrů a velkolepým ohňostrojem. S paní starostkou přichází taky František Zemanec. Tak, tohleto je kompletní osazení těch, kteří budou letošní Porciunkuli zahajovat. Takže paní starostko, zahajte. Přeji všem krásné dopoledne. Je vás tady opravdu hodně. Jsem ráda, že vás můžu přivítat i za toho hezkého počasí. A jsem ráda navíc, že mám tu čest zde letos přivítat naše přátele z Bensheimu v čele s panem starostou Rolfem Richtrem. Já myslím, že bychom jim taky měli zatleskat a pozdravit je. Zdravíme Bensheim. Přijeli jsme k vám z daleké Černé hory, to je u Brna, takový městys. No a těšili jsme se na vás, protože jsme tady nikdy nebyli a strašně rádi poznáváme nové přátele. No, moc se mi líbilo, bylo plné náměstí, všichni hostiňáci přijeli, Dorinka nás pohostila, Tonda Rozkoš, kterého mám strašně moc rád, s Karlem, a plný náměstí teda mě moc potěšilo, protože pršelo, že jo, bylo ošklivě, a najednou, když jsme přišli na jeviště, začalo svítit sluníčko. Že tady vždycky může být, protože tady opravdu, kluci jsou fantastický lidi, úžasní, a jeme tady opravdu, ale opravdu krásně a dobře. Poklikáte se navštívila město Hostinné? Teďko po druhý a věřím, že to není naposled, že to bude víckrát. A bylo publikum něčím výjimečné od posledka? Já myslím, že ne. Jo, možná bylo, jsou pořád skvělí, ale jak dneska moc pršelo a jak jsme zašli zpět, tak se krásně rozsvítilo sluníčko a byli, vůbec jim nevadilo, že měli mokrý lavice, sedli si na to, že to neřešili, ale byli prostě, jsou hrozně takový, říkám, hostinní, jsou to hodně. Já jsem vlastně já nepomůžu, to byl takový tvůj muž, člověk velké odvahy. V životě, tak i v této chvíli můžeme na začátku. Sky, but